Ahoj, zdravím všechny uživatele stránek Nerdyparod. Jmenuji se Ondřej Janek a jsem zakladatelem těchto internetových kurzů. Toto video vzniklo, protože naše stránky slaví 1 rok na českém internetu. A proto bych vám rád při této příležitosti poděkoval za vaši přízeň a podporu. Během prvního roku se stránky staly úspěšnou formou studia jazyků pro stovky studentů z České republiky i Slovenska. A jste to právě vy, naši první studenti, kteří pro nás znamenali nadšení z naší práce během nejdůležitějšího období našeho projektu. Děkujeme vám za vaše e-maily, připomínky, nápady a hlavně za časté studium, ze kterého máme obrovskou radost. Na oslavu našeho výročí jsme pro vás dokončili všech 60 anglických lekcí na první úrovni. Přidali gramatické cvičení a zavedli facebookovou aplikaci, na kterou bych vás rád upozornil. Je výhodná zejména pro ty, kteří nemají čas na každodenní systematické studium, nebo si svou angličtinu jen chtějí nenáročným způsobem procvičit a udržet na úrovni. Tato aplikace vám přináší jeden zajímavý citát v angličtině každý den přímo na váš Facebook, takže velmi doporučuji si tuto službu aktivovat kliknutím na líbí se mi v dolní polovině našich stránek. Pokud naši práci oceňujete, budeme rádi, pokud tyto citáty budete sdílet se svými přáteli. Jelikož naše facebookové stránky jsou jedinou formou marketingu, který používáme, je pro nás každý sdílený citát velmi důležitý, také obrovskou odměnou. Ještě jednou vám děkuji za vaši přízeň a přeju mnoho úspěchu při studiu a hlavně mnoho krásných zážitků, které vám nový jazyk přinese. Take it easy.